Teď už ale sledujeme Lukáše Svobodu, což znamená, že jsme se přesunuli na start divize 125. Právě Lukáš Svoboda letos představuje naprostou špičku v této kategorii a ani v pátém závodě Racer Bugin nedošlo v tomto ohledu k žádné změně. Svoboda šel do čela už po startu a za ním jel na druhém místě Tomáš Sulek. O bronzový post se z kraje přetahovali Viktor Vítek a Barbora Čepková a Vítek byl úspěšnější. Lukáš Svoboda se všem utrhl hned v prvním kole, ale o další pozice se tvrdě bojovalo. Z kraje se hodně propadl Dominik Starosta s číslem 2, který běžně bojuje o stupně vítězů. Mezitím si však na čele tvořil čím dál větší náskok Lukáš Svoboda, který kromě prvního závodu neustále sbírá maximální možný počet bodů a k tomu samému výsledku mířil i tady v Poříčí. Marně ho stíhal druhý Tomáš Sulek a ještě větší ztrátu měl třetí Viktor Vítek, pro kterého to ale i tak byl nejlepší výkon v letošní sezóně. Pro čtvrté vítězství v řadě za sebou si jel Lukáš Svoboda a jeho bodové konto tedy opět narostlo o rovných 35 mistrovských bodů, což je nejvíc, co lze z jednoho autokrosového závodu získat. Jako druhý byl Tomáš Sulek a třetí byl Viktor Vítek. Za titulem mistra republiky však míří tento autokrosař Lukáš Svoboda. Na nedostatek závodníků si momentálně nemohou stěžovat ve 250kách a to je kategorie, kde se jede už opravdu velmi svižně. Slušně obsazené je i pole 125 a také tito borci předvádí na trati atraktivní bitvy. No a věřme, že i do 160 v blízké budoucnosti zamíří nový autokrosový potěr.